Hello and welcome. I prepared the series Shell Weekends. This series is prepared in Czech, but I have possibility to create the professional transcription. Please activate the English subtitles in the top bottom part with the icon subtitles. The YouTube provides the possibility to translate this English subtitles to any language you want. So this series is by default in Czech, but you have possibility with this translation and transcription use any language which is possible. So I will continue in Czech. V Discordní skupině jsme se rozhodli, že po několika týdnech budeme postupně trénovat a zkoušet si určité challenges v Shellu. Tento první týden, tak ten se zaobírá tím, že první challenge je, že nepoužijete žádné GUI a pomocí Shellu terminálu budete používat základní navigaci pouze v terminálu. Budete spouštět všechny svoje aplikace pomocí terminálu, abyste se v tom zorientovali. Na konci víkendu potom vlastně zjistíte, co vám dělalo problémy, naopak, co vám třeba přišlo rychlejší. A my si tady ukážeme v podstatě, jakým způsobem lze tu navigaci až spouštění dělat. Nějakým trošku pokročilejším způsobem. Nicméně, pokud vám vyhovuje odlišný přístup, používejte ho dál. Tak já jsem napravo otevřel dva terminály, horní Alacrity, dolní je Western. Oba terminály jsou GPU accelerated, jsou tedy velice rychlé. Já používám oba podle toho, na jakou práci se soustředím. Upřímně mám to nakonfigurováno trošku jinak a střídám to právě podle toho, jak se mi zrovna chce. V horním terminálu tam je písmo, v současnosti je trochu přejmenované v nerdfondech, jedná se o terminus, zatímco dolní je písmo operátor. Já jsem sváně zvětšil font, samozřejmě nepoužívám to takhle velikánské, já to mám malinkaté, ale aby to bylo dobře čitelné i na Full HD, tak je to tady zvětšeno. To písmo samozřejmě hraje poměrně velkou roli, protože samozřejmě za čas na to budete hodně zvyklí a jakákoliv změna vám přijde prostě zvláštní. A i z těchto důvodů já používám oba terminály, protože pro některé práce jsem prostě zvyklý číst ten původní terminus a naopak třeba pro editory, pro NVIM a pro další jako operace naopak uvítám ten font operátor. Tady vidíte ještě navíc, že i ten terminál, a to Western je opravdu špičkový, dokáže i perfektně vlastně zobrazovat obrázky, a to ne jenom takovým stylem, že by někde na obrazovce to zobrazil, tak jako umí třeba Ranger, ale on je umí samozřejmě poposouvat, takže oni jsou součástí vlastně toho podkladu, takže myslím si, že to je velice šikovné. Ta integrace je podobná jako s Kitty, nicméně jsou tam některé další vychytávky, takže bych šel asi už tady tou cestou. Western jako takovej tak je naprogramovaný v Rustu a konfigurace je v Lua, což právě pro mě, když používám Ovsam, je naprosto ideální kombinace. Tady jsem mi připravil novou welcome řádku, součástí toho je náhodně generovaný obrázek, takže to si z mých .files z adresáře bin můžete stáhnout a použít. Takže tím třeba můžete začít, abyste si tu práci na ten víkend mohli trošku zkrášlit. Já používám Shellfish, je to interaktivní shell, to si za chvilku právě předvedeme.
V Bashi tyhle ty věci moc dělat nejdou. ZSH, ten už je taky vlastně dynamického rázu, nicméně jeho možnosti jsou velice omezené a oproti Fishi vlastně oni si přetáhli ty featurey k sobě. Je to vykrádání tak trochu Fishe, některé věci ale tam nefungují úplně správně. Takže já ze ZSH jsem postupně přešel na Fish, nicméně samozřejmě zhruba to už budou tak 2 roky, oni se snaží to samozřejmě taky nějakým způsobem stabilizovat, takže je možný, že na ZSH dost těch feature bude fungovat taky. Nicméně, jak říkám, největší dynamičnost má Fish, ale za cenu zase nějakých dalších věcí. To nebudeme teď tady rozebírat, budeme se soustředit na ten challenge. Tak, začneme základní navigací. Základní navigace v řádce je, že na začátek řádky, když potřebujete skočit, tak je to Ctrl-A a na konec řádky je Ctrl-E. V případě, že potřebujete smazat od kurzoru do začátku řádky, tak je Ctrl-U. To je určitě dobrý si tuhletu zkratku zapamatovat, protože to budete používat velice často. Ctrl-U, já třeba skočím sem, dám Ctrl-U a smaže se vlastně všechno, co bylo předtím. A naopak mazání třeba posledních slov je Ctrl-2V, což si myslím, že je jako šikovný v mnoha případech, kdy vy vlastně píšete, že, a potřebujete se nějakým způsobem tam orientovat. Nicméně skákání nakonec a na začátek řádky a tak dál, já tady mám win mod. Jo? I ten jde vlastně používat v příkazové řádce. Vidíte teď šipčičku, že je tady doprava, takže to je takzvaný insert mod, vkládání. Já pokud dám escape, tak se vrátím do normálního modu a v tuhletu chvíli vlastně platí všechny věci jako v NVIM, to znamená, já když chci skočit na začátek, stisknu 0 a kurzor mi skočí na začátek. Naopak $ skáče na konec řádky. Jo, Xkem potom jde odmazávat, nebo vy můžete klasicky dát delete a jedno slovo, takže DV, tak jak vy musíte zvyklí. Naopak I to vrátí zpátky do insertního módu. Takže ten Vim přístup se dá používat. Nevím, jestli ZSH ho má taky, každopádně Fish se dá jednoduše potom aktivovat v konfiguraci. Tohle je velice šikovné, protože pokud někdo Vim používá velice často, tak si myslím, že i v příkazové řádce se mu to může dost šiknout. Ještě je tady jedna vychytávka, a to je to Alt-E, a to vám vlastně přímo otevře edit Vimu pro danou příkazovou řádku. Vy tady můžete udělat nějaké věci, uložit si ten soubor, po případě to zmodifikovat nějakým lepším způsobem a pak se vlastně vrátit zpátky přes 2TV a máte výsledek. Taky velice šikovná věc. Pro základní orientaci, v jakém se nachází adresáři, tak to tady vlastně vidíte vepředu, to znamená, já třeba dám CD Downloads a skočím a jsem Downloads. Pokud chci vidět úplnou cestu pracovního adresáře, tak to je příkaz P2TVD, PVD. A vypíše se vám vlastně kompletní cesta. A to malinko zúžím, protože se mi zdá, že ten font je trošku ořízlej. Tak, doufám, že teď to je v pořádku. Aspoň částečně. Tak, další plugin, který budete určitě maximálně používat, je Zetko. Zetko vám vlastně dává moc skákat do oblíbených adresářů, ale ne oblíbených, ale všech adresářů, které vlastně primárně na tom systému používáte. To znamená třeba já jsem někdy použil adresář git, pokud napíšu zgit, tak on by byl schopen danou přeskočit. Jo, když to zmačknu, vidíte, že nejčastěji jako frekventovaně používám GitHub. Jo, takže on neskočí do adresáře Git, ale ví, že frekventovaně nejvíc používám tady v tom případě GitHub, takže on ještě udělá odskok. Pokud bych ale udělal Git a teď zmačknu Tab, tak on mi dá na výběr všechny vlastně ty nejvíc používaný, který jsem používal. A hned vidíte, že frekvenčně, když zmačknu znovu Tab,
což právě Fish můžete vlastně i interaktivně hned to používat, jo, tak vidíte, že hned druhý frekventovaně je přímo git. Takže já když na ní odskočím, tak se tam Z pro navigaci je naprosto nepostradatelný, věci ukládá do dílčího jednoduchého souboru. Nebojte se používat i malá písmena, vidíte, že je to na tom nezávislé. A i částečně, jo? To znamená, že když já dám down a dám tab, tak vidíte, že zase frekvenčně on najde downloads. Naprosto geniální věc, bez tohohle se nedá přežít. Těch pluginů existuje celá řada, třeba Jump, jak říkám, je jich fakt hodně. Jo? Takže vyberte si ten, který vás bude nejvíce zajímat nebo nejvíc šikovný. Pak je ještě druhá možnost, já to nepoužívám, to je taky docela dobrý plugin, většinou se jmenují jako bookmarks, to znamená, že si uložíte vlastně pod nějaké svoje jméno ten adresář, který chcete, to znamená většinou ten aktuální, a pak vlastně pomocí těch bookmarků, který jste si udělali, tak dáte buď bookmarks nebo marks a oni se vám zobrazí, které jsou k dispozici a vy si můžete vlastně jednoduše potom odskočit. Já díky tomu, že mám ten příkaz Z, tak se to snažím držet jako co nejjednodušší úrovni. Další vychytávka z aliasy jsou 3 tečky, což dělá CD a skočí o 2 úroveň vejš primárně, anebo klasicky tečka, abyste nemuseli furt do kolečka psát CD tečka. Takže my si to ukážeme, downloads a dám jenom 2 tečky a vrátím se hned o úroveň nahoru. Jo, zase když dám třeba ten zgit, on mi skočí do GitHub, dám 3 tečky, tak se vrátím o 1 a 2 úroveň nahoru zpátky do home adresáře. Jak se spouští aplikace? Aplikace se spouští klasickým příkazem, to znamená příkazem názvu té aplikace. Každá aplikace se vám nainstaluje do user bin a tady v podstatě máte k dispozici veškeré aplikace, skripty, které v podstatě používáte, jo, tady třeba vidíme i třeba Zoom, bývá to link vždycky někam, jo, kde je ta věc nainstalovaná, nebo se daný spustitelný soubor přímo nainstaluje sem. Pak ještě určitě je dobrý znát, že existuje i lokální záležitost, to znamená user lokál, což jsou věci nainstalované lokálně a tam samozřejmě adresář bin bude taky. Takže tyhle ty věci jsou specifické vlastně pro váš systém a jsou vždycky nainstalované nějakou další odpovídající technikou. Nějakým zase pomocným třeba skriptem a mají skoro nejvyšší prioritu. Třetí vlastně umístění je potom ve vašem pracovním adresáři, lokál a tady vlastně ještě adresář bin většinou. A tady vy máte primární skripty nebo Python třeba skripty, které mají úplně tu prioritu nejvyšší. Jo, takže tady ta hierarchie platí jak pro bin, pro share, pro lib, pro fonts třeba. Takže tím se to způsobem používá. Možná, že by někdo se ptal, co teda je takovýto C/bin, tak tenhle ten adresář, tak to je vlastně jenom symlink na ten user bin. Jo, to je historie, která dneska už neplatí. Ale samozřejmě, že se pořád používá, ale je to symlink. Takže stačí v class pass, vlastně, ne v class pass, ale v normální pass máte informace, kde tyhle ty bin adresáře jsou a on umí odkudkoliv danou aplikaci skript spustit. Takže pokud já třeba bych tady teď napsal Zoom, tak on je schopen tu aplikaci vlastně zavolat, protože zná ten odkaz do toho bin adresáře. Pokud já tu aplikaci skončím, tak se mi to tady vlastně napíše done a změří mi to tadyhle tuk, kolik mi to vzalo času, kdy byla ta aplikace spuštěna.
Nicméně spousta aplikací má desktop varianty. Desktop varianty, pokud například spustím aplikaci Rofi, Super S, tak vlastně tady se mi nabízí všechny aplikace. Jo? Já v tom můžu fuzzy vyhledávat a tyhle ty aplikace nejsou jenom samostatné skripty, ale většinou jsou to takzvané desktop soubory. Desktop soubory jsou uloženy zase v user, share, applications. A zase funguje ta třívrstvá architektura, to znamená uložený do local, user local, anebo potom do vašeho adresáře .local share applications, kam si můžete dávat svoje aplikace. Na ty se ještě podíváme. Share applications. A tady vidíte, že já třeba tady mám i různé jako peče, různých aplikací, třeba pro JetBrains, Docker, jo, spouštění JetBrainsu z Dockeru, jo, Doom Emacs tady má nějaké svoje vychytávky a tak dále. Vlastně ten font je pořád trošku ořezaný, je to dáno tím, že já jsem jakoby zvětšil to velikost a to není úplně správně, že jo, protože ten font by se měl zvětšovat předepsanou velikostí v konfiguraci, takže to vypadá, že tohle není úplně zvládlý, ale tak pro tu nahrávku doufám, že máte pochopení. Jo, takže v originálu ten font je v pořádku. Takže pokud ale chcete takovou aplikaci spustit, tak na to zase existuje těch příkazů víc. Já nejvíc používám, je to z GNOME Utils, z GTK aplikací příkaz Geo Launch a ten za něj vlastně dáte, který ten desktop file chcete spustit. Jo, tady vidíte, že já jsem začal psát user share applications a nabízí se mi tady můj Firefox, já používám Developer Edition a tady vidíte, že se mi automaticky už našeptávačem doplňuje vlastně výsledek z toho adresáře, tak já jenom stisnu Tab a vlastně našeptávač nám doplní celou tu cestu, já dám Enter a aplikace se nás spustí. Pozor, tady už neběží ta aplikace tak, jak byste byli zvyklí, že byste ji mohli ukončit. To řízení se předalo a terminál se vrátil na zadávání příkazů. Jo? Takže tady to nemáme tímhle způsobem a vidíte, že aplikace se spustila. Jo? Takže tímhletím způsobem se vlastně dají spouštět ty desktop filey. Občas se to hodí, vidíte i třeba nějaké věci, které byste potřebovali potom používat, ale zejména samozřejmě pokud ten příkaz použijete tady tím stylem, tím zoom, tak vidíte i logovací printout hlášky, třeba právě chybové hlášky a další věci. Proto je dobré se ty věci naučit spouštět vlastně z terminálu. Jo, protože spoustu věcí, které vy jste slepí, nevíte vlastně, co se tam děje, z logových záležitostí nebo ze systémových protokolů neuvidíte žádnou zprávu, tak právě ze systém out třeba uvidíte klíčové věci. A je právě proto důležité se určitě naučit spouštět tímhletím způsobem aplikace a vidět vlastně, co se děje. Proč bych chtěl věci spouštět z terminálu a proč vlastně dělat nějakou navigaci v terminálu, když můžu někde zmačknout čudlík a ono se mi to nějakým způsobem spustí. No z toho důvodu, že právě na ten čudlík musíte mačkat, musíte ho někde otevřít, musíte ho najít, musíte to spustit. Teď nevíte, co se vlastně třeba i pod tím spouští, potřebujete občas i zjistit nějaké další věci, ale nemáte historii, nemáte to zautomatizované. Často některé věci potřebujete právě kombinovat dohromady. Nebo máte třeba nějaký selekční věc, tu věc potřebujete předzpracovat a výslednou věc, kterou máte, chcete předat vlastně té aplikaci. Konzole v tomto způsobu nebo terminál je tady v tom případě nepostradatelný. Právě a hlavně kvůli historii. Vy máte kompletní historii, to znamená šipkou nahoru já můžu zpětně vlastně procházet, co jsme tady teď za celou dobu dělali. Jo, můžu napsat příkaz historii. Víte, že už našeptávač hned mi to hodí. A tady hned vidíte vlastně historii, která se používá.
Jo, jste v určitém takovém jako les přístupu, ten opustíte klásou Q. To není příliš dobré. Fish vlastně nabízí naprosto ultra záležitost pomocí fazy vyhledávání a to dáte Ctrl+R a v tuhletu chvíli se dostáváte do širokou pokročilé historie vlastně vašich příkazů, kde já teď od zhora tady vidíte dolů, kde teď se nacházím a vy můžete fazy vyhledávat v podstatě cokoliv, co potřebujete. Například budeme chtít publishovat Geek Room, co jsem dělal, napíšu jenom publish a už to tam mám. Jenom vidíte, že mám tímto červeným zvolenou tu příkazovou řádku, takže když zmačknu jenom Enter, tak se mi hned publishování zobrazí a já to zmačknu. Tato vlastnost urychluje tak o 70 nebo 80% vaší práci. Uvědomte si, že spousty věcí vy používáte zpětně, jo, v historii a těch nových věcí samozřejmě přibývá daleko míň. Jo. V klasické práci vy pořád budete používat historii. Tohle nikdy pomocí nějakých čudlíčků nebo nějakých dalších nikdy nebudete mít, protože vy vždycky a musíte pořád na to mačkat a mačkat znovu a znovu. Jo? Tady cokoliv třeba, co budete kopírovat, přesouvat a dělat další věci, tak vždy můžete mít v podstatě nějakou jakoby šablonu a jenom část třeba toho adresáře přepíšete. Jo? Pokud někam třeba kopírujete pořád do stejných adresářů, tak stačí měnit jenom část té cesty. Jo? Ta historie je naprosto nepostradatelná a za čas, když toto budete dělat pravidelně, tak zjistíte, že vám to opravdu velice urychlí vaši činnost. Další věc je vyhledávání. Pokud já třeba tady vlezu do mého základního adresáře, teď jsem tam, a zmačknu Ctrl+Alt+F, tak se mi objeví fuzzy search vlastně pro celý můj home dir. Vidíte, že to bylo naprosto bleskové, jsem tam okamžitě. A já třeba, když chci vyhledat readme, tak napíšu jenom readme. A vidíte, že fuzzy mi okamžitě vyhledá všechny readme, které jsou tam. Plus mi k ním dělá náhled. Takže já tady vpravo vlastně vidím okamžitě vlastně ten soubor, který mě zajímá pro vyhledávání a já můžu jednoduše překlikávat a číst si textové fily. Umí to jen základní obrázky, nicméně tady teda zatím, já tady nemám ani nainstalovaný, IMG je defaultně, ale ten neumí ještě tu novou podporu zobrazování obrázků, jaká je vlastně v tom Fishi. Tady ještě budu muset udělat si pár věcí. Ten IMG to převádí jenom na takovou formu znaku. Nicméně každá věc vyžaduje svoje a tohleto postupně budeme muset ještě zdokonalit. Nicméně vidíte CSV, PDF soubory, zase tady nemám naimportováno, ale umí to vlastně číst i PDF soubory. Umí se to dívat dovnitř do zip souboru, takže vlastně tady vidíte okamžitě ten náhled. Takže skoro jako Ranger to vlastně umí i tenhle přístup. Skript se nachází v config fish functions a jmenuje se FZF preview file content. Jo, tady vlastně potom jsou nachystané ty aplikace BAT, jo, ten PDF viewer, MD pro markdowny, všechno tohleto vlastně můžete si tam použít. Jo. Takže v tomhletom souboru, když tak se dá používat. ZFH samozřejmě má podobné pluginy. Jo. Stačí se podívat, nevypadá to skoro stejně, ale fuzzy search normálně existuje. A tak dále. To jsem říkal na začátku, to znamená ne, že když tady předvádím fish, takže ZFH nemá jakoby nějakou konkurenci. Jo. Ta samozřejmě tam existuje, takže není problém fuzzy search tam taky používat. Nicméně, jak říkám, fish je prostě fish. Tak, teď se podíváme na poslední příkaz kvůli obrázkům a jejich zobrazení. Takže já to sem dám Ctrl Shift Insert a dáme sem Pictures
a nabídneme yoga enter a vidíte, že se nám vlastně přímo zobrazil obrázek do našeho terminálu. Jo, takže tímhle způsobem vy vlastně můžete integrovat obrázky a zobrazovat si je. Pokud používáte Ranger, o tom teda tady ta nahrávka není, ale tak samozřejmě taky je to zjednodušená možnost pro navigaci v terminálu. Minule jsme si ukazovali Midnight Commander, tak tohle je další jakoby alternativa. Tak tady, když se podíváte na Pictures, tak vidíte, že vpravo já jsem schopen ten obrázek zobrazit taky krásným způsobem. Na závěr si řekněme něco k FZF. V podstatě, jak už jsem říkal, přes Pipeu to může požrat úplně, co budete chtít. Takže já napřed třeba dám dir -1, vidíte, že to třeba používám. A to vypíše vlastně adresáře v současném pracovním adresáři. A já to můžu přímo pomocí Pipey dát do FZF. A vidíte, že dynamicky vlastně vám z toho udělá seznam a vy rovnou můžete vybírat, používat fuzzy search a enterem vlastně zvolíte tu věc a potom vlastně vy tady můžete to větvit dál, to znamená ten výstup vlastně zase předat a tak dál a použít. Takže tímhletím způsobem vy do toho dostáváte dynamičnost a to na velice dobré úrovni i z hlediska vlastně potom skriptování. Jo, takže to potom pracovní workflow jako urychluje maximálně, jo, zvlášť třeba s Dockerem nebo pushováním do Kubernetu a teda. Jo, možností je tu nekonečno. Ukončil bych to teď, protože nahrávka už je dlouhá zase, s tím, že když budete mít nějaké zajímavé postřehy, napište to tam, přidáme to. Pokud naopak budete mít nějaké otázky, zase dejte třeba do GitHubu dotaz, jo, můžeme to řešit v rámci tady tohle tasku, nebo po případě na Discordu, že jo, to můžeme řešit potom dál. Tak jo, mějte se, čau.